Čau lidi, tady Žimčo, vítejte u nové reakce na Doda. Normálně se prodává robot, který by v roce 2026 měl uklízet, vařit a tak dále. A normálně se ho můžou koupit normální lidi. Reálně jako ten robot podle mě se bude strašně rychle zlepšovat, kámo. Už věříte mi, že jsem se to koupil? Your new order is complete. No nic, dámy a pánové, takže až se mi... Fuj, však je strašidelný logo. Fuj. Někdy nebudeš chtít streamovat, tak tady bude sedět Neo. To mě vlastně uvádí... Nelo, co to je, kámo, za klučičí jméno? Nelo logo, fakt. Nelo neexistuje, kámo. K myšlence. Kde je vlastně Klárka? Cash find my? Klárka parkuje. Klárka už bude tady. No nic, Zoši, Klárka právě dorazila. Ty tady parkuje. Jo, tady je na parkovišti teď. Já jí tady řeknu, Bro, co říkám, bro? že jsem objednal toho robota, už ještě jí to neříkejte. Vyprankujeme Klárku, že jsem toho robota koupil za 500 000. Co na to řekne schválně. Kámo, až to uvidí tady tohle. Nic. Tak to ukážu už. Řeknu, tohle jsem koupil, Kláry. Co na to říkáš? Jakože už je tady a nejméně jestli na mnou, nebo tak, jestli je ready. No Klárka, tomu se nevyjadřu. Neříkej, že tady je bordel. Tak pojď, bejčku. Čekáme tady na tebe. Jsme úplně ready, ale úplně. Úplně. Teď ukážu, co jsem objednal, Klárka. Jo, určitě. Tak co? Schválně, co na to řekneš. Už je tady Klárka, jsi tady? Tak jo, Kláry, chceš vědět, co jsem objednal? Takže Kláry, schválně, co na to řekneš, jo? Chtěla jsem ti ulehčit práci. Jakou práci? No tak, abys třeba nemusela to uklízet, prát a tak. Takže jsem se rozhodl, že pořídím takovýho pomocníka. Robotickýho. Vidíš? Počkat, až tam bude jeho ksicht. Co jsem koupil? No tak to jsi nekoupil. Jak to? Ty nevěříš? Dominiku, nekoupil jsi to, že ne? Jak to? Chceš to vidět? Ne. Co, jak to ne? Ne, Dominiku, já to nechci. Koukej. Ne. Jak to? Ne, to si děláš, fakt si děláš srandu, že? Co? Jak to? Dominiku, víš, že se toho bojím. A to je jedno. Koukej. Jak je to jedno? Přečti takhle, co je tady napsáno? Nechci to číst. Co? A tak neboj se, tak ještě tady není. A on bude tady v tomhle malém bytě? Ne? Jo. On přijde až příští rok? Co je? Dominiku, ne, já s tou nechci bydlet. Jak to? Ne. Jak to? Ne, že jsi to nekoupil. Bojíš se, koukej. Já to nechci, to si děláš srandu. Víš, že jste se o tom bavili už. O čem? O robotovi. No, tak jako ze srandy. No právě, ze srandy. No, vidíš, Klárek, co je tady napsáno? Přečti to. Nechci to ani číst. Hej, ale čekaj, není ještě. Sedni si. Bojíš se mě? Dark Brown. Jo, černou variantu jsem koupil. Ok, počkej, Klárek, nechoj. Ty půjdeš v noci na chodbu. Ale on bude v noci v kleci. Ne! Jo? Dominiku, nemůžeš Kary, mít robota v kleci, proboha, to je hrůza. Musíme jít prostě. To není hruza, jenom svět jde s dobou. To co? Ne s dobou, ne. S dobou, no. Ne. Koukej. Já nechci pustit. Pojď sem. Tak já to ještě vyměním, máme z modrýho třeba. Pojď. Já ani nechci modrýho. Čupni si. Koukej, jaký jsou. Kámo, však je úplně strašný. Fuj! Kde má hubu? A nos? A uši? A vlasy? To je úplně nechutné. Ne, pardon. Pojď, tady sedí si, dej to Já na rande. Dej ho pryč, dej to pryč z té obrazovky. Dej to pryč z té obrazovky. Kámo, tak strašidelný není. Je nechutný, Je. Aha, to jsou uši, jo, jenom. odporný. Tohle jsem objednal. Kámo, Fuj! Však je celý černý, fuj, logo. Co? je úplně šílený. Co? V pohodě. Jsi faká? Jo. Ne. Domi, kurňa, já koukám na horory, podívej se, jak to vypadá. Já vím, co chtěla říct. A do toho přidáte vl. Víš, jak tam máš tu dlouhou chodbu? Představ si, že bude tma a on bude stát na té chodbě, já se jako, já umřu z něho. Však se s tím budeme mazlit. Nebudu se s ním mazlit. Však vypadá v pohodě. Co je? To se nelíbí, jak vypadá. Jako můžeme říct, že ten černý je docela strašidelný. Takhle celý. A teď mi řekni, Dominiku, řekni mi, kolik to stálo. Kolik to stálo? No, Jenom dal 5 000, ale 500 000 za chvilku. Tak co? Co myslíš? já se tě ptám, kolik to stojí, nehraj si se mnou. Co je? Takhle řveš? Kolik to stojí? Kolik jsi jim poslal peněz za tady tu hrůzu? Tak teď jsem jim poslal málo ještě. 500 000. Ani neskoušej. Však tady to je. Neskoušej. Kolik, Kary? Ne. 20 000 dolarů. A kolik jsi jim poslal? 500 000? Ne, 5 000 zatím jen depozit. To se pak pošle, až oni ho budou mít vyrobenýho. Ty dáš za tohle 5,5 milionu korun. No, nebudeme muset uklízet. Příští rok ani vařit. Ale já chci vařit, já chci uklízet. Já nepotřebuju tady toho černýho Co? To nemůže. Co to řekla za IA? Že ho vyrobili. Bydlete si vy dva spolu, můžete se mazlit spolu v noci. Počkej, až bude v noci Madlit? Vy jako jo.
Uvidíme, jaký budete kamoši. Za tohle chceš dát 500 000 korun. Za tohle. A že se podívej. Kámo, on je úplně strašně. A však koukej, jak uklízí. Čet. Koukej, Klary, koukej, jak tady uklízí, koukej. Stejným vysavačem, jako máme my. To je dobrý, ne? Tady víš, ho kameru na mobilu a... A co budu dělat, mi řekni, co budu dělat? Nohy nahoře Jo. celý den, jako. No, tak můžeš dělat, co chceš. Jak co chci? Tohle je moje Nemůže. aktivita tady. A jak to nechceš každý den. On je úplně nechutný. Není je cute. Kdyby byl malý, třeba 2 cm, teda co? On zalívá i kytky. A krmí zvířátka. No tak k mýmu psovi se tohle nehne, ti říkám. Koukej, pomůžeš s nákupem. Já stanu vynes nákup sama, nepotřebuju ho. Neposlal jsi jim peníze, že ne? Neposlal jsi jim peníze. Poslal. Oh. A kde jsi na to narazil, kdo ti to řekl? To mi Všichni. poslal kámoš. Fůry nebo kdo? Ne, jeden kámoš to dal do Close Friends. Počkej, až mu hrábne, ti půjde vařit a pak zjistíš, že chce jít na jídlo tebe. Ale on nejí. No to je úplně jedno, vykuchat tě může tak jak tak. Abych ho zbyl. No to chci vidět. Jak je vysoký? Kolik má centimetrů, mi řekni? Má víc centimetrů jak ty? Nemá. Kolik? 168. No, takže je větší jak ty. Není. No jasně, si dělám srandu. Já to byla sranda, já jsem to nekoupil. Jako domy úplně na rovinu, jo? Jestli tohle není sranda a ty jsi to fakt pořídil, jakože tam hodláš poslat 500 000 korun, tak my dva spolu v životě nebydlíme. Já s tím nehodlám bydlet. Mýmu psovi se to ani nehne tohle, ani náhodou. Já nebudu chodit, že dojdu do bytu a tohle tam bude uklízet. No jasně. Proč toho černýho? Teď je úplně strašidelný, teď je černej. Tak přišel, kdyby náhodou se ušpinil třeba. Však na černý je taky vidět milion věcí. No ale ne, A od čeho by se měl ušpinit? Od krve, až ti bude kuchat? ne, až mi bude uklízet třeba u setupu. Babička píše, že tak bude uklízet u ní. Je tady někdo v chatu, kdo se mnou souhlasí, prosím. Je tady někdo, komu to přijde naprosto šílený a prostě naprosto nechutný úplně a strašně Jo, já. Teda co? šílený a Dáme anketu. Ještě nenechte mě v tom. Že je ten robot v pohodě, tak mi uklízí. Co? Víš, 62% jí dává, že je v pohodě. Šoky rostu Klary. nech toho, hej, ty mě úplně, vadíš mi úplně teď. Takže dáme pánové, dneska budeme mít oficiální první hádku s Klárkou. Co se hoši na takové věci bere? Potřebuju se naloudit. Klary, máš mě ráda? Zítra jdeme na rande, Klary, těšíš se? Klary, halo? Klary, pojď sem. Já nechci, ne! Dej ho pryč z té obrazovky. Tak Tak si zakry oči a neuvidíš ho. Bum, ne, more. Klary, ale pojď mi na to stejně zapomeneš. Klary, jdem se usmířit? Co? Tarko, jak se máš? Dobře. Tak se usmíříme? Mě na to řekla babička. To nevím, tak já jako s ní nediskutuju takové věci. Tak to je, když si chceš koupit mobil. Za 500 000 korun. No a co? To ti jedno takhle vyhodí To je jedno, ne, bro. tolik peněz. Ne, tak já jsem nekoupil za 500 000. Za kolik? Měsíčně já jsem tam dal, že měsíčně se platí. To je kolik? Kolik, more, kolik? Asi 12 000. Co je? To je úplně jedno. Víš co, ve finále je úplně jedno, za kolik bys ho koupil. Je mi to úplně jedno. Prostě je to tvůj byt, ty si tam můžeš koupit, co chceš, koupil si sám robota. Žij si tam s robotem. No a co? No, tak už se uzavřelo. Tak jo. Tak těšíš se, Klary? No co? Až přijde. Já tam nebudu u toho. A ty se ani nechceš podívat? Určitě ne. A však si říkáš, že rostomilý ten robot, který jsme točili. Ale tak ten měl 5 cm pomalu. Ne. No ale vážil víc. To je úplně jedno. Byl roztomilej, měl No, asi nějak tak s Klárkou, bro. tričko. Tomu taky můžeme dát tričko. Určitě ne. Sedí tričko. Ne. Ať sedí tu pách, ať tě pak může zabít. Jsi normální. Tam jsi normální. Pardon. Tak my končíme, si mám pojďme se koukat na Love Island. Jak to? Já už se na ně podívám sama. Co kecáš? No nic, Klary, tak se rozejdem. Ne, jenom spolu nebudem bydlet. Já jsem tomu robotu asi chytil nějaký centimetr. Musím si mě přiznat, Klary. Tomu černému robotu schytl city. Mhm. No, co ty Dodo myslíš, bro? Ještě tady ani není a už k němu chytl city. Ještě ani není vyrobený vlastně a už k němu chytl city. No, Jo, lásko, tak žijte šťastně až do smrti. ty budeš žít s náma? Určitě ne. Já chci polyamorní vztah s Polyamorní. tebou a s robotem. Ne. Chudák robot. Jak to? Mluví, co by si s ním dělal. No, to jo. Mě to tady uklízel všechno. Vařil jídlo, staral se o mě, masíroval mi nohy. Jo, ale hoši, on bude umět lechtat, to bude dobrý, to se těším. Co je? No, Já nesnaším, bro, lechtání, vole. všim rád. No, To si dovedu představit. jak jako. Jak je ten robot lechtá. Čeká.
Na čím ráníš? Miluju. Já vím. Ty budeš jim rád, jo? No, na zádech. Jo, na zádech. No a na nohách. Takže tak no, ty mohl by mě i umývat, na to půjde. No nic, dámy a pánové, takže tady jsme měli kulturní vsuvku teda. Nebude to, nekoupíš to, že ne? To je, Jak kulturní, bro. no, Jak to je? to je jedno. Já si srandu, že jo? No nic čet, no, tak se mějte no. My si to tady budeme muset to vyříkat. Jau, Kary, neděj mi bohýnek, jau, už budu hodnej. Takže čau. Takže těšte se na další reakci. Čus.